Ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska si ukážeme mýho varana. Jak už jsem říkal v úvodu, dneska si ukážeme varana. Je to tenhleten varan osnoocasí, což je vlastně australský trpasličí varan. Dorůstá takový střední velikosti, bych řekl. Tohle to ještě mládě, teďka za pár týdnů mu bude rok. Je to kluk, jmenuje se Irvin a měří 50 cm plus minus a váží 180 gramů. V dospělosti tyhleti varani můžou dorůstat údajně 75 centiáků, což už mi přijde jako docela dost, není to úplně prcek. Ale kolik ten dospělec váží, to jsem nikdy nezjistil. Mám nějaký knížky, sleduju videa různý ze zahraničí a tak, ale prostě nikde jsem si nevšiml nebo jsem nenašel, že by toho varana někdo vážil. Takže pokud jste chovatele a máte tyhle ty varánky, tak budu rád, když napíšete nějakou informaci takhle ohledně té velikosti toho dospělého jedince. A když to šoupnete sem do komentářů pod video, tak budu jedině rád. Já nevím, nebo mám nějakou představu o tom, jak asi vyroste, ale určitě mě to potěší, když budu vědět, jestli je to reálný taková velikost nebo ne. Proč jsem se rozhodl vlastně tady pro tohle varana osnoocasího? Já jsem dřív pokukoval po stepákovi, nebo doteď občas kouknu, ale bydlím v bytě a úplně si tady nemůžu dovolit prostě dvoumetrový terárium. Tenhle ten varánek je přece jenom menší o hodně. Stepák je prostě mohutný, robustní. Tohle je fakt taková... A v kapuci. Je to prostě taková žížalka, tady to úzká nebo tenká kubená. Takže ten určitě nebude potřebovat takový terárium. Co jsem se ohledně těch terárií dočet, někdo tvrdí, že tomu stačí 120 cm, 130, 140, někdo to má taky ve dvoumetrovým. Já to mám zatím ve 120 cm terárku. Opravdu ještě je malej, potom si to ukážeme, kolikrát i na takhle malý terárium, tak fakt musím koukat, abych ho tam vůbec viděl, když někam zaleze. Takže zatím to stačí, ale do budoucna plánuju určitě koupit větší, ale nevím, co by mu tak jako stačilo, zase nechci ho tam trápit v něčem malým, takže pokud máte zkušenost, já budu jedině rád, určitě se podělte. Napište mi prosím nějaké informace, abych si udělal nějaký svůj zase pohled, obrázek na to, jak to má být velký. Protože někdo prostě by chtěl, samozřejmě ideální by bylo terárium velký jak fotbalový hřiště, ale kdo si to může dovolit. Takže jde mi spíš o to, aby to zvíře tam netrpělo, že byste mi dali nějaký rozměr. Já samozřejmě něco o tom načtenýho mám, ale dospělýho varana prostě osnoucasího doma nemám. Nevím, co mu stačí, nevím, co mu vyhovuje. Takže než to přeroste, tak bych rád byl jako na to připravený. Co si dneska ukážeme? Dneska si ukážeme tu jeho ubikaci, to, jak to tam má zařízený. Potom si varana nakrmíme, ukážu vám vlastně, čím krmím, co má tak jako nejradši. A samozřejmě vám to všechno nějak důkladně natočím. A jinak ještě taková vsuvka. On když byl malej, já jsem si ho dovezl, měl nějakých 25 cm a vážil pouhých 10 gramů. Já jsem teda myslel, že má tak 20-30, ale jsem si ho zvážil, tak měl jenom 10. A opravdu strašně dlouho trvalo, než na sebe nechal nějak šáhnout. Pořád byl zalezlej a opravdu byl strašně plachej. Jo, teď už je docela navyklej na ten kontakt. Teďka tak jako
ne úplně odborně vytáhnu z kapuci, protože tam je prostě zalezlý tak divně. Teď už je na ten kontakt jakoby zvyklý, nechá se nakrmit z ruky a jako neutíká, je fakt jako docela klidný. Jo, ještě to není stoprocentní, ale snažím se budovat tu důvěru a myslím si, že v pohodě. Na to, že je to ještě furt prcek, tak už to jde. Ukážeme si teda to terárium a potom si ho nakrmíme. Tak, teď něco k té jeho ubikaci. Terárium 120 cm 45. 45. Těch 45 mě docela mrzí, že to není třeba 60, ale bohužel já mám tady tyhle ty skládací terária a takový rozměr jsem prostě nenašel. Tohle je jakoby největší rozměr, pak sedla je třeba jako vyšší, ale ne širší, nebo to dno není širší než tohle. Takže bohužel jsem nesehnal nic lepšího, ale když vidíte toho varánka, tamhle se vlastně vyhřívá, jak je maličkej oproti tomu teráriu. Opravdu tam má místa dostatek, takže myslím si, že je spokojený. Co se vybavení týče, tak tady máme skalku z kamenů. Tady je taky vlastně kamen, tam má takovou skrýž, občas tam zaleze. Takže skalka z kamenů, tady máme výhřev UV a UVB. To UVBčko je od něj, nevím, nějakých 12 cm zhruba, takže si myslím, že to je v pohodě. Tady potom máme taky takovou jako výhřevnou žárovku, ale hodně slabou, aby zase to tady potom, aby tady byl ten vlastně studený kout, takže není moc výkonná, ale má to tam tak jako občas si vyleze na ten kořen, tak aby tam něco měl. Teploty mám naměřený, jsou v pohodě a vlastně tady vidíme ještě plnospektrální trubici. No, takže kořen to jsem říkal, potom tady má takovou jeskyňku, někdo je proti, je plno lidí, co nemá rádo jakoby ty plastový ukryty, mě to nevadí, o tom zvířeti máte aspoň přehled. Já nevím, může se stát, že zaleze, já jsem mu dřív udělal takovou jako skalku z těchto kamenů a fakt jsem měl kolikrát strach, já jsem ho x dní neviděl, on tam byl zalezlej, nechtěl ani žrát a to, když byl jako malej a bál jsem se prostě s tím třeba nějak pohnout, abych mu něco neudlal, nebo je to takový, nevím, mně to přijde úplně v pohodě, proti plastovým ukrytům vůbec nic nemám. Tady potom teda miska na vodu, písek, kůra, za kůru občas schytám nějakou kritiku, nebojte se, ten varan to nezežere, mám to ozkoušený, občas chňapne, když něco loví, hned to pustí a jde dál po kořisti. No a potom teda 3D pozadí, potom občas leze, do té kytky se občas ková, takže tohle jeho ubikace, jeho terárium, do budoucna určitě plánu něco většího, ale byl bych opravdu rád, kdyby nějaký chovatel, co s tím má zkušenosti, tak kdyby mi napsal třeba na jak dlouho tohleto terárium tomuhle varanovi stačí, nebo vystačí, než to přeroste. Tak, já si nachystám nějaký krmení a nakrmíme si ho, ukážeme si, jak bude lovit. Ještě jsem chtěl takovou vsuvku k těm světlům, jo. Já když se na to dívám teďka okem, rozhodně tam není taková tma, jak je na tom videu. Prostě nevím, jak to nastavit, aby to prostě zabíralo to světlo tak, jak to v reálu je. Takže nebojte se, taková tma tam ve skutečnosti není. Tak, ukážeme si nějaký to krmení teda. Mám tady šváby a kobylky. Tak uvidíme, jestli si přijde. Já se takhle snažím skrz to jídlo budovat tu důvěru u toho zvířete, takže já mu občas dávám i takhle z ruky.
vidíte, že si bez problémů veme z ruky. Ještě tady máme švába. Ty šváby já mu radši dávám takhle z té pinzety, protože kdyby je vzal naopak, tak se mu to potom špatně politá. Vidíte, že i když tu potravu vlastně válí v té kůře a v tom písku a takhle, takže tu kůru prostě nesní. Opravdu, i když třeba loví nebo to, tak občas chňapne po kůře nebo to, ale hned to pustí a běží dál po té kořisti. Prostě rozezná to a opravdu to nejí. Ještě jsem chtěl říct něco k tomu krmení. Nejčastěji ho krmím švábama nebo tady těma kobylkama menšíma. Ty šváby má asi nejradši, ale teď je dostával dost často nebo dost dlouho. Vlastně kobylky jsem dovezl dneska, takže šlo vidět, že je na ně natěšený. Jinak zkoušel jsem párkrát dávat vajíčko vařený, teda jenom žloutek. Tomu taky chutná, ale tady s těma věcma to nechci jako nějak přehánět. Takže to měl, já nevím, 4x v životě, jo. Ale určitě taky zajímalo by mě, čím krmíte tohle varana, protože zase dočetl jsem se, že je to striktní hmyzožravec, že žádný maso, žádný vajíčka, nic takového. Nevím, kdyby v přírodě narazil dospělej tenhle ten varan na nějakou myš, že by si ji nedal, nebo na nějakou mršinku. Myslím si, že by mu bylo v tu chvíli úplně jedno, že se o něm píše, že je hmyzožravec, ale necpu to do něj. Prostě opravdu převážně ten hmyz z 99%. Jo, to vajíčko tomu dám fakt jako výjimečně, hodně výjimečně. Ale pokud se to může, tak zase budu rád za každý info. Tak, tohleto by bylo pro dnešní video všechno. Opravdu jsem chtěl udělat jenom takovýhle krátký video, ve kterém vám ukážu další ze svých zvířat. Určitě to neberte jako nějaký návod, jak chovat varana osnoucasího. Jsem v tom úplný nováček, je to prostě můj první varan a budu rád, pokud tohle vidí nějaký chovatel těchto varanů, pokud mi napíše někdo informace do komentářů, opravdu za to budu vděčný. Pár lidí mi psalo, jak na Instagramu, tak i na YouTube. Ohledně toho varánka, že se jim jako líbí a jestli bych to doporučil a tak dále. Já opravdu chci nabrat jakoby nějaký zkušenosti s tím zvířetem, než ho někomu budu doporučovat. Samozřejmě říkal jsem nedávno ve videu, že jako jo, že určitě je to skvělý zvíře. Pokud chcete varana, ale nemůžete si dovolit 2metrovýho varana, tak je to taková alternativa. To určitě ano, ale opravdu nejsem chovatel varanů. Letitej, mám ho tady prostě necelý rok a budu fakt rád za každou radu. Zároveň pokud vás diváky tohle zajímá a uvažujete nad takovým varanem, tak určitě uvítáte taky nějaký informace třeba v komentářích. Takže jo, tohle by bylo všechno, opravdu jenom takhle v krátkosti. Uvidíme se u dalšího videa. Sledovat můžete i můj Instagram, Komar Dragons, budu se tam na vás těšit. A uvidíme se u dalšího videa. Díky moc. Ahoj.